obchodní centra už se nám naplnila vánočním zbožím. Vyndáváme dekorace pomalu ze skříní. Připravujeme všechno na nadcházející vánoční svátky. A s těmi Vánocemi, kromě těch velmi příjemných zvyků, tak je a přichází spousta nebezpečí. A to nebezpečí plyne zejména z otevřeného ohně a třeba také z praskavek. A to je jedno z témat, kterým dneska začneme. Vy jste v Institutu ochrany obyvatelstva ty praskavky rozebrali velmi podrobně. Praskavku zapálíme většinou tak, že vezmeme zapalováč nebo sirku. A zrovna tím, tou sirkou se to nevždycky podaří. Zapalovač mi přišel takový spolehlivější. Ale potom ta teplota, která vznikne v té chvíli, kdy ta praskavka začne fungovat, je hodně vysoká. Tak samozřejmě, nejdřív musíme nějakým způsobem tu praskavku iniciovat. Nejčastěji asi se používá ten zapalovač nebo teda sirka. Na začátku, když se úplně v to spodní část té praskavky, tak můžeme mít nějakých 260 stupňů, ale to je ve své podstatě jakoby ten zážeh. Pak v průběhu toho odhořívání praskavky, tak dochází samozřejmě ke změně teploty. Ale ta samotný bod, když to řeknu, tam, kde fyzicky hoří, odkud odlétávají jiskry, tak to dosahuje 800 až 1000 stupňů. A zkoušeli jsme i, jestli ta jiskra, která odlétne z praskavky, jestli je schopna zapálit některé dekorační předměty, které používám běžně při Vánocích. Co hořelo nejvíc? Nebo kde docházelo k propálení? Tak nejvíc nám hořela slaměná ozdoba. Tam ve svým podstatě stačil i odlétnutá jiskra, nebo samotný jenom letmý dotek, jednovteřinový dotek vlastně hořící praskavky na slaměnou ozdobu. Tak ta jednoznačně vlastně začala hořet. Co se týkalo ostatních dekorací, tak obvykle samotný dotyk nám to nezapálil, ale pokud jsme už tu hořící praskavku položili na vánoční řetěz, na mašly nebo třeba i na tu baňku, tak obvykle došlo ke jejímu splnutí. Musíme si uvědomit, že ta praskavka, přestože se nám zdá relativně bezpečná, tak je bezpečná, pokud ji máme, podle návodu se říká, metr od hořlavých látek. Jakmile ji zavisíme na vánoční stromek, tak samozřejmě už jsme tuto zásadu porušili. Je to v bezprostřední blízkosti hořlavých látek a samozřejmě může i hned dojít tomu požáru. A to už je ten okamžik, který bychom nechtěli o letošních vánočních svátcích určitě zažít. No ale budeme zapalovat svíčky. Toho otevřeného ohně v těch domácnostech bude o Vánocích hodně. A my se možná teďka podíváme na to, co nám Martin řekne o historii toho zapalování ohňů a svíček v domácnostech. Pojďme na to. Stěžejním brzykem Vánoc byl vždy otevřený oheň, otevřený plamen, který k oslavám Vánoc patří. A to z toho důvodu, že samozřejmě lidé Vánoce slaví zapalováním svíček. Už od počátku 19. století se například vánoční stromečky dekorovaly zapálenými svíčkami. Nicméně svíčka jako taková nebo otevřený plamen není nic hrozného nebo něco extra nebezpečného, pokud to není spojeno s nepozorností osob, které se kolem tohoto otevřeného plamene pohybují. Dnešní doba je samozřejmě typická tím, že ten stromeček se na rozdíl od těch dřívějších dob bohatě zdobí různými dalšími dodatečnými dekoracemi, jako jsou různé mašle, vánoční řetězy, také baňky, které nebývají ze skla, ale dneska už jsou běžně dostupné i z jiných materiálů, plasty. A všechny tady tyto materiály jsou vlastně snadno hořlavé. A právě tyto materiály, ne ten stromeček jako takový, ale tyto umělé materiály, které jsou na tom stromečku zavěšeny, jsou tím primárním rizikem, které ta praskavka může iniciovat. Martin teď mluvil o stromečcích v domácnostech. Pojďme zpátky do té vaší laboratoře, do laboratorních podmínek. Jaké stromečky jste používali? My jsme na tyto experimenty používali vánoční stromečky, které byly vlastně během Vánoc v domácnostech. Jednalo se o kafkaskou jedli a vlastně zkoušeli jsme celkově 4 vánoční stromečky. Vánoční stromečky jsme vždycky nazdobili, použili jsme vánoční řetězy. Vánoční řetěz jsme měli potvrzení vlastně z předchozích experimentů, že je velice snadno zapálitelný. A použili jsme samozřejmě i další ozdoby. Byly tam mašle, byly tam vánoční baňky od různých výrobců, různých velikostí. Zapálili jsme praskavku jednu, na některých vánočních stromečcích jsme měli i 3 praskavky.
V 50% se nám podařilo vánoční stromek zapálit a ten rozvoj byl relativně rychlý. My jsme experiment vlastně zaměřili i na to, že v průběhu adventního času dochází k vysychání větviček. Takže jsme zkoušeli prskavkami zapálit ty jednotlivé ustřižené větvičky s odstupem po jednom týdnu. Ne vždy se vznítila celá větvička, ale docházelo k lokálnímu odohřívání vlastně těch samotných jehliček, toho jehličí. Žena mi vždycky říká, já bych chtěla větvičku, aby na ní byly šišky. Tak šišky vypadají sice velice dekorativně, ale podpoří nám vlastně vznik toho požáru. Je to možná dáno i tím, že vlastně v těch šiškách jsou různé bryskyřice, jsou tam ty semínka, takže je tam opravdu důvod, proč to má hořet. Pojďme zpátky za Martinem, protože on nám to bezpečné chování o Vánocích hezky shrne. Ty Vánoce jsou spojeny se světlem a takovým tím teplým světlem, takže se používají tedy ty svíčky, prskavky, ale samozřejmě se používají i různé další řekněme, dekorace a nebo látky, jako jsou například voné tyčinky, zejména ty voné tyčinky a patří mezi ně takové ty františky, jsou zase určitým způsobem zdrojem té nejcennější energie, protože ten František sám má opět tu možnost cokoliv iniciovat, pokud se do jeho blízkosti něco dostane. Vaření je jedním z častých tématem Vánoc. Tady platí, že ponechání pánvičky s hrubou vrstvou oleje za poměrně krátký čas způsobí splanutí toho oleje a potom se ten plamen velmi rychle přenese například na digestoř a následně se pak šíří po celém bytě. A my si to teď na závěr toho našeho povídání shrneme. Svíčky, ty nebudeme nikdy nechávat hořet samotné. Pod adventní věnec, pod ten vždycky dáme ideálně nějaký velký talíř, zkrátka něco nehořlavého. Stejně velký pozor si budeme dávat na elektrické přívody a na osvětlení elektrické na našich stromečcích. No a až budeme smažit kapra, a nedej bože, nám začne hořet olej, tak ho nikdy nebudeme hasit vodou, ale vždycky ho udusíme. A pak už jenom, aby nám ta kostka z toho kapra nezaskočila v krku. V Čeperce se konal poslední závod Východočeské ligy a magazín Hasiči byl u toho. Poslední závod Východočeské hasičské ligy, vítejte v Čeperce. Přeju vám, abyste si ten dnešní den užili, protože možná příští týden už bychom se tady nesešli. Přeju všem hodně štěstí při poslední soutěži. A jdeme na to. 8. A zatímco se rozbíhají první útoky, pozvali jsme si před kameru člena Rady Východočeské hasičské ligy Josefa Vašinu. Takže Východočeská hasičská liga je vlastně hasičská liga požárních útoků. Letos je už 15. ročník a řekl bych, že jakoby rok od roku se ta liga zkvalitňuje, že těch týmů ubývá. Je to, myslíme si v lize, že to je právě na úkor toho, že ta kvalita se zvedá a takový ty průměrný týmy nebo ty vesnický, který by třeba i přijeli, tak dneska dřív jezdili a dneska už nepřijedou na tu ligu, protože když si řeknou, my jsme schopní udělat čas 18-19, tak tam nemáme co dělat, protože když na některých závodech vám padne 10-16, tak oni vlastně by ani nezbírali body a nemá cenu pro ně, aby tam jezdili. A pokračujeme s dalšími útoky. Se připravují ženy a před kameru si zveme starostu sboru dobrovolných hasičů Čeperka Josefa Siručka. Takže nacházíme se v areálu v Čeperce, které jsme vybudovali v roce 94. Dřív jsme začínali prakticky na hřišti nebo na louce u rybníka, kde jsme pořádali ty závody, které jsme začali pořádat v roce 76. A takže už jsme tady letos po 45. Byla doba, kdy jsme jezdili na mistrovství republiky, máme tady dvakrát
mistryně republiky v požárním sportu, pak prakticky i mistra republiky, holky byly v dorostu třetí v republice, takže dřív to jako opravdu fungovalo, dostávali jsme se na přední místa i v rámci republiky. Ještě připomeneme, že se dnes neběží jen Východočeská hasičská liga, ale také memoriál Jiřího Wenigera. Takže teď nebo nikdy hasičky Letohrad Orlice a jejich útok na vítězství ve Východočeské hasičské lize. 7, 8, 9, 10 tuto chvíli, ale je tam hodně vzduchu, ale ne. Prasklá savice a je po vítězství. Takže teď možná zatím největší šance pro toto velice mladé družstvo. Velice pěkně se umístí ve Východočeské hasičské lize. Uvidíme, jak se to podaří správně se za rozdělovačem 13 vteřin. Proudařky mají své kosti a výsledek je 18.73. Tady bylo vidět, jakou má voda sílu. Tak pravou proudařkou to hodně zamotalo. A tady už vidíte časy jednotlivých družstev. Ještě vyplnit diplomy a jdeme předávat. A pro vítězství si dnes do Čeperky přijeli hasičky Sloup. Na prvním místě hasiči Renmotor Jinolice. Družstvo mužů muselo odjet na další akci a tak ceny přebírají ženy. Renmotor Jinolice muži. Poprosím, vyhráli putovní pohár Jirky Wenigera v kategorii muži za nejrychlejší požární útok. Pochopitelně, když jsme letos nedělali ty paralelky, tak jsme to museli vyhodnotit z té základní soutěže. Tady ještě u mě diplom. Putovní nám vrátíte a ten jeden si necháte. Tak, taky děkujeme. A u žen to bylo družstvo ze Sloupu. Ze Sloupy. Ještě diplom. A teď bych poprosil teda družstvo mužů a žen, opět Sloup, jestli by sem přišli, protože vyhráli vlastně i ten putovní pohár Jardy Teplýho, který jsme se rozhodli udělit za nejnižší součet obou kategorií. Takže opět putovní pohár, který nám za rok třeba nějak vrátí a ten jeden si nechá, jak tomu ještě dostanou kýtu a diplom. Co k tomu říct, počasí vyšlo, ceny jsou rozdany, tak bych vám ještě jednou poděkoval a dám slovo starostce, aby se s vámi rozloučila. Děkuji, já teda nevím, co bych k tomu řekla, ale ať se hlavně dostanete ve zdraví domů a třeba se tady potkáme někdy příště na tomhletom place, no jestli nás odtud neviděno, takže šťastnou cestu domů. Jsme jako použili, jinak ty vejčka samozřejmě jsou jako nejsou prošlý.